Tak Tomčo. Ahoj lidi, vítejte u nového videa. Dneska tady máme plavanou. Byl bych rád, kdybyste pozdravili moji ségru. A kde? Ahoj! A jdem nahodit. Super. Seknimi. No, až se to potopí. Hele, už jede. Tak ho vem nahoru. Prut nahoru. A utek. Johan se zase tady bere. Ne. Musí se to rozjet, nebo potopit. To si děláš, ty se nahodil výš než já. První ryba, jo. Co to je? Perlín. Tak ho pust. Plotička. Perlínek. Šup. A je tam.